Dobrý večer. Ano, určitě je to muž, který je odsouzený za milionové podvody spáchané na českých fotbalistech. Jedná se o Čeňka Pazderku, který se před nástupem do vězení skrýval několik měsíců. Policisté ho dopadli v Německu. Podvést měl například fotbalistu Davida Limberského. Nejdřív se stal jeho přítelem, a to tak dobrým, že mu fotbalista poslal několik milionů korun. Kde peníze skončily, se dozvíte už za malou chvíli v Krimi. Nedělní Krimi zprávy startují. Vítá vás u nich Eva Jarkovská. Dobrý večer. Někdo spadl ze skály v divoké Šárce v Praze. Takové oznámení dostali v noci na dnešek hasiči. Společně s policisty pročesávali špatně přístupný terén. Brzy zjistili, že se dívka zřítila, která měla ale obrovské štěstí. Při pádu se totiž zachytila o stromy. Nedopadla tedy až na zem. Utrpěla naštěstí jen oděrky. Podle policie vše způsobila nešťastná náhoda. S děvčetem byl v rezervaci ještě mladý muž. Skoro to vypadá, jako by v Mostě bylo víc nadpřirozených jevů než kdekoliv jinde. Lidé to běžně volají strážníky kvůli tomu, že někde viděli ducha, nebo se už několikrát setkali i se satanem. Teď se dokonce jeden z místních pokoušel ze zamčeného auta vysvobodit neviditelného muže. Ten ho prý o to požádal. U speciální záchranné akce ho natočily kamery. A tak oni nepřijdete ani vy. S nastávajícími vedry čekají horké chvilky také řidiče za volantem. Mnozí z nich se podle expertů nedokáží na cestu v žhavém počasí správně připravit. Řízení v takových podmínkách přitom může způsobovat dopravní nehody. Mladík, který měl včera v Podbořanech na Lounsku pobodat druhého muže, byl dnes obviněn. Incident se odehrál brzy ráno před tamní diskotékou. Svědci tvrdí, že potyčce předcházela hádka. Oba se prý do sebe pustili kvůli dívce. Jeden na druhého pak vytáhl nůž. Soka měl bodnout celkem třikrát. Toho s vážnými zraněními záchranáři přepravili vrtulníkem do plzeňského traumacentra. Podle našich informací by měl být mimo ohrožení života. Policisté už včera zadrželi 26-letého útočníka, který teď čelí obvinění z pokusu o těžké ublížení na zdraví, z výtržnictví a nebezpečného vyhrožování. Vyšetřovatel navrhuje, aby ho soud poslal do vazby. Němečtí policisté dopadli Čeňka Pazderku. Tohle jméno vám na první dobrou asi nic neřekne. Jedná se o muže odsouzeného za milionové podvody. Jejich obětí se staly známí čeští fotbalisté. Před nástupem do vězení se ale několik měsíců skrýval.